A já jsem Aki a vítám se dalšího Robloxu tady s Vendou. Čus. Dneska tady budeme utíkat od zlý macochy. Vypadá teda děsně jak nějaká marfuša. Na začátku by měla být hned nějaká cutscena, tak to tady radši nechám. Pode mnou chrápe mi a to asi slyšíte, ale s tím nic neudělám. Jo. My budeme sbírat nějaký baterky. Jo, přesně, teďko máme sebrat nějaký dvě baterky. A proč se šnup? Já vůbec nevím. Já jsem se takhle tady spavnul a prostě jsem noob. Já nevím proč. Dobrý. My potřebujeme baterku, aby se nám tohleto otevřelo. Já jsem jednu našel už, teďko tady byla tady za rohem. Jdu zatím na tu, která se nám prostě byla ukázána. A jo, mám jí. Jo, tak ještě já jdu pro tuhle. Mám jít jako pak zpátky tam na druhou stranu. Jo, no, tamhle je taky. Potom, no. No, tu jsem měl na mysli, to jsem jí sebral. A jo, už mi to ukazuje, že mám jít teda to dát tam, kam to patří. Dobře, tak já tady vylezu teda na nějaký ten žebřík, jako je v podstatě jako půdní prostor nebo něco takového, takový ty trámy, jak tam jsou. No jasně. Trámy, každá půda to má, ale někdy jo. A dokážeš si představit, že by si měla takovouhle zlou macechu, která by tě zavřela do takovýhleho prostě, do takovýhle klece na střeše? Jak? Jako, umím si to asi představit, nevím, zda by to bylo reálné, ale umím si to představit. Jo, co tady všude jako rozbití podlahy? Tlačítko. A tak? Jako nechápu, mi přijde, jako kdyby to byly prostě pasti přímo pro nás, aby jsme nemohli nějak utéct. Jo, pádem, kdybym se jak oslnila našeho tatínka, když se to tak vezme. Dá si. aha, tady máme, tady můžeš procházet úplně celý, tak. Jo, no. Já teda jdu vypáčit tady. Co? Udělala jsi něco stejně s nějakým tím obrazem. Ne. Tady čuč, ale obraz, můžeš dát Ečko. A jo, tam je další button v tom, evidentně skrytej. No, protože už mám, vůbec nevím. Já už mám dvě ze tří a teďko můžeme jít hodně sem. A tady další, tady je skrytej button zatím, koukni. Jo. Je nice. A tím pádem by se nám to mělo. Teda upřímně, asi bych to hledala hodně, hodně dlouho. Jako, chápu tě. Co máme dál? Checkpoint? Oh! Jo, počkej, ale ta macecha je robotka nějaká! Jo. To mi trošku teda připomíná tím pádem Umbrella Academy, kdo jste to neviděl, tak asi jako nic. Prostě tam mají robotku mámu v podstatě, aby vůbec nějakou měli, ale to je... Pras! Ne, kde? Já ji nevidím. Aha, tak každý má někde jinde. Kurňa! Musíš najít klíč. Jo, mám klíč, jsem v kuchyni, teda já mám v kuchyni. Je ta kuchyni, ale hezka. Jo, chtěla bys takovouhle kuchyň? Jinak já tu robotku tady nemám. Aha, váde furt za mnou totiž. Já mám tím pádem klid, ne, já ji nemám jako vůbec nikde. Jo, ona je tamhle, už ji tam vidím, počkej, ten klíčka mám použít, jo, asi tamhle, co? Jo, mě jako se sekla, víš. Jo, mně se hrozně líbí ten zvuk v pozadí, jak ona tě nahání úplně. Já to mám jako potichu daný, protože naposledy, když jsme něco dali, tak to mám prostě potichu. A za mnou teda nešla, což jako bonus pro mě, když se to tak vezme. Neříkej mi, že tohoto vytvořil ten náš tatínek. Ne, jo, pravda, tím pádem on je jako takovej ten mistr... Vědec. Vědec, ano, přes elektroniku a různý takovýhle divný věci. Vocože on náš táta, ale už jsem resetovaný, už nejsem noob. Ne, kurňa. Vocože náš táta tu mámu takhle vymyslel a ona takhle prostě se kratovala. Jo, a se jsme ji něčím naštvali, možná jsme byli nezbední, tak proto jako nám to nejde. Já radši teda čekám vždycky na ty spajky, než to tam jakoby... se dá, protože co si budem, teďka jsem předtím tady umřela, tak mi to je celkem nesympatický, že bych měla chcípnout po druhý. Nedivím se. Já do toho skočím. Dobře, skočím ještě jednou. Zvládla jsem to konečně, checkpoint, krása. Těla vypadá to mega ultra dobře. Trošku mi tyhle ty koule připomínají. U nás teda, já jsem to nikdy neviděla, takový ty koule, jak se toho dotknete, jak jsou pod tou elektřinou, jak pak vám stojí vlasy do boku. Já vím, že jsem to taky vždycky nikdy viděl, ale nikdy jsem k tomu nepřišel jako do styku. Do styku, ano, přesně tak. Že jsem to nikdy nežál. Ten escape, dá se říct, tak je celku dlouhej. Nahoře máte vidět link, kde se právě nacházíme. My jsme jako v podstatě furt na začátku. Jakoby jo, ale mně se teda hrozně líbí, jak je to jako celkově zpracovaný. Že prostě zase jako něco úplně jinýho, no. Jako je... takhle... To je... Víš, to je taky prostě úplně něco jiného, to jsme ještě nikde taky neměli. A všechno tady jako je pohání nějakýma kolečka. To vypadá, kdyby jsme byli třeba v hodinách, protože tyhle ty kolečka tam jsou, že? Je, ty spadnul? No mě to odpálilo úplně totálně do háje, prostě jako kdybych to... Ty taky? Jo, já jsem teďka spadla mezi
podlahu? No já mezi kolečka nějak, no právě. Já mám takový dojem, že ty musíš počkat, než mi ti to vyjede nahoru a pak teprve na to vyskočíš, protože jo, musíš počkat, jak toho to vyjede nahoru. Jo. Nemusíš. Aha, tak já nevím, mě to předtím to tak jako udělalo, že jsem... Ne, já jsem idiot. Sorry, tak nic, to tak zavadu. Tady jsem cípla já předtím právě. Dobrý, já jsem dopadla, čím to je na to, jako prostě strašně dobrý mechanismus. Sice nevím, jak jsou ty kulečka jako poháněný, jo, většinou tam je třeba nějaký řemínek nebo něco takovýhleho. Tady to prostě jde samovolně a máme tady zase nějaký kanál, do kterého jdeme. Zase kanál, ježiši. My jsme opět v baráku. Jo, to fakt? Očividně ano. Musíme najít dva klíče, aby jsme otevřeli teda ty máma. Dveře. Je tady máma zase. Zuby její. Takový králík to je. No, říkala, že error, že hodné děti poslouchají své rodiče. Pojď, ať ti dá maminka jako lekci nebo něco takového tam říkala. A já, ne. Aha, já... To mám klíč. Jo, super. Jeden, tady jo. Je přesně, no. Mám taky. A pak podle mě bude úplně na druhé straně, jak většinou bývám. Já ten klíč tam rovnou teda zkusím strčit. Dobrý, jeden jsem tam, již mám, mámo, běž pryč. Dobrý, tak jeden tam mám taky, ano, jdeme na druhou stranu. Jo, přesně na druhé straně, jak říkáš, no. Máma, počkej. Jo, dobrý, že to máma to fakt, se za mnou otočila, ježiši. A kdyby nebyla aspoň tak hnusná teda, ne, že ne, jako úplně totální humáč. Dobrý, mám to. Má jde furt za mnou ještě. Dobrý? Dobrý. Jsi zastavila? Já jdu teda dál. Počkej, ukáž. Zastavila se nebo ne? Jo, zastavila se. Jo, když zastavila se. Stejně, to je šílený, takováhle máma robotka, tyjo, to je hruza. Ještě k tomu, jak má tu pihu tady. Jo, ježiš, prostě... tak to je hnus, to se mi nelíbí, jdem radši pryč. No, je to ošklivý. Noční hůrat, jo. Čuž na to? Ježiš, tak to je cool. Dobře. Wow. Tohle. Maki umřel. Ano, Maki umřel. Tyhle, to je dobrý, že prostě skateboarduješ doma. Jo, ty na to nemůžeš skákat, já právě myslela, že na to můžeš i skákat a ono ne. To je cool. Tak tohle se musí nechat, že je fakt hodně dobrý. Hodně originální, no. Jo. Ježiš, malý pozor, elektřina tady úplně práská všude. Dobrý. Checkpoint. Mám to. Jo, a tady máme vysouvací takhle. To je cool. Vysouvací platformy, no. Jo. To mi trochu připomíná Ratcheta. Dobře, Maki všechno přirovnává k Ratchetovi, mně občas přijde. To je taky pravda. Ty krása, až když se podíváš do zádu, jako tamhle jako před náma, víš, jak je to obří, ta továrna, nebo co to je. Až budu tam na tvém místě, tak se podívám, že teďka odsaď jakoby moc nevidím, jak jsem tam ještě měla... Koukej, jak je do dálky, to je šílený. Tak cool, a Maki zývá. To fakt ten náš táta opravdu musel být nějaký magor do té techniky, nebo já nevím, jak si to mám představit. No ale ještě jsme ho jakoby nepotkali, asi ani nepotkáme, jo, to je asi jako bůž. Utíkej, ještě tady je to nějaký rychlý, utíkej, můj bože. Dobrý, kraso, ty kola tady, jak to furt jede po všude. Ono to vypadá, kdyby jsme byli sami jako v nějakým obřím stroji. No jako jo, no, třeba jsme v hodinách. To by bylo cool. A dávalo by to i smysl, viď? Jakože... Jo, příště budu skákat. Ježiš, to máme i tady! Co tu chceš, mamko? Ona je všude. Ona tady má stojí a čumí, za chvilku tady budeš mít. Dobře, a jo, vidím veliká. Je, dobrý, fuuu. Já nevím, mamíčkní, aha! My už jsme tu již na konci. Aha. Najednou, viď? Na jednu stranu to bylo jako najednou strašně rychlý na to, jak jsme tam... Ne, já čekala jsem to teda další, jak to vypadalo ze začátku. A máme tady nějakou bazuku opět, ježiš. Ano. Běž pryč, ty musíš jim klikat, klikej, co to jde? A vždyť ona za náma vůbec nejde. Nejde, no, tak stačí, když budeš na místě, tak to můžeš aspoň ochcat takhle. tam to asi jako, asi jsme měli být za první v tom kruhu, velkým. A očividně nemáme, no. Porazil jsem již. Ještě mami taky. Rozbila tam, se, ona byla na klíč. Vážně tam děláš flos na konci. Ježiš, a jo. Ona byla na klíč, takže vlastně když ji natáhne, tak musela jenom mít. Jako jo, no. Jak co teďko vidíš, že já dělám, já střílim. Aha, tak skáčeš a máš takhle ruce nahoře. Jo, aha, tak nic, já mám právě ten raketomet. Stůj? Jo, máš jen nahoře ruce, přesně jak to máš ty, jako to skákání, no nevadí. Celkem... Mám to. Taky!
a počkej, to už. Jo, my jsme šli sem dolů. Takhle, Ježíš Maria. To bylo trošku děsivý. A on to je vlastně od toho týpka, jak jsme tam tehdy dělali tady ten Mr. Smiley's Daycare, jak tam taky byl. Jo. Ta školka. No, tak aspoň máme zase takhle vlastně dodělený další objev od nějakého člověka, který vlastně dělá, nebo Escape respektive. Tak to je zase cool, že si můžeme zase něco odškrtnout. Až je tady někdo dal za 40 sekund. To jsou dementi. To je úplně jako speedrun. Až k tomu na hard, jo? No právě. Jemný. Okay. No nic. Já doufám, že se vám to líbilo. Ta máma byla fakt divná. Na to mi napište do komentářů váš názor, jak se vám jako líbila, jestli byste takovou mamu chtěli. Já teda určitě ne. My se uvidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.